Můžu? A jak to 5 vteřin? 1, 2, 3, 4, 5. Ještě 7 a ty kdy to vydáš. A máš hodně paměti na té hnutí až tam. Thank you.
jít úplně nahoru, přes ty nohy tam kopy jsme tam. To už má. Víš, jo, je dobrý to, ne? To je dobrý. Musíš být blízko, či daleko. Je to nevěděl, co to má. Třeba nevšimu. Ještě tam máš to vidět. Pardon, že mi takhle říká. Je překrásná, rozumíš, jo? Jo, a tohle, když to vezmeš tady až do nadhledu, do toho jejího obličeje, a přes ty pracky, tak je to fantastické. Tam posvítil. Něco z toho zestřelí. Počkej, pojď mě ještě na druhou stranu. To je hrozně, rozumíš, to je hrozně blízko. Já se do toho nedostanu.
rychlý pohyb, rychlý to je tyhle... To uděláme ještě. Já na tu kameru, tady si nám to moc cukalo, víš? To je fakt lepší na tu kameru, teď. Dobrý, tak už tam bude asi stačí. Aršu. Teďka jdu prosím tě poprdeli tady na tohle chlapce. A strkám to dovnitř. Na nožičky. Teďka půjdu přes ty nožičky na tuhle tvář. Jdu tady na tohle. Na tu ručičku. Teďka zpátky, tam to bude dostojí asi. Já už vím, co tady, no. Jistě to, teprve to inspiruje teprve. Když vidí druhýho. Teďka tady na tu mapičku. Já už vím, co s tím udělám. No, já vím totiž jako základ tady toto, tady ty to šmejdění. Jo, jo. A do toho nainzertuju ty statický obrázky. Ano. Nic, právě. Ty jsi to jako... Zvrčku tady, trošku. A jdu ti tady po těch nohách, po tomhle. Přes tu brdě. To je přesně ono, co to chce. A teď já budu úplně na tu babičku. To musí být vejzat, takový, a tam ten vzadu, přes tý nohy, a šum, a koukej ho. To rozhýbat, jo? To rozhýbat, jako kdyby jsme řešili, rozumím, jo? Teď jsme to viděli, ještě všechno jedno. A zůstaneme na tom dětkom přes tý ruce, jo, v novým kresu. Jo. Teď ti to držím. Nech to, nech to, drž to. Jo. Někde to drž. Víš, jedeš? Tak, počkej, teď. Ještě nepojde, jedem, no. Ještě nepojde, snad se to musí být rozjetý a teď jedem. Tak. Teď tam bude přidat. Alešku pomalíku dostanu. Já si trošku ten pojím, že tam pomalu tu pořád toč, klidně. Pořád na jednou koncu to trošku letí. Mm-hmm. Až to objede, klidně dvakrát do kola. Nemusíš tak rychle. Jo. To nevadí.
Teď už jedeš druhý kolo? Jo, nejím. Můžu teda do většího kvalitu rozšířovat to, abych mohl. Já budu rozšířovat pomalu, ještě toč. Jo. Ne, to ne, tolik ne. Já ti řeknu, kdy máš být. Co říkáš? Už jedeš? No, roztoč to. Co? To prvotkové hvězdě tam vidět je? Jo. Je. Tak to je ještě jedno. To je ještě jedno. Ty víš co? Můžeš pomaličku zrychlit, ale pomalu, ne moc. Plynu, ne? Řekni mi, abych dal tu pasovou rukavici. Jo, to já ti řeknu. Tě v tom nenechám. Můžeš zrychlovat. No. A pusto. Zase to zůstalo. Zase na ty svědi. To je pravda. Jo, to jde. Nevadí, kašle na to. Klidně to. Drž to ještě. Mám do pomala nebo do rychle? Ne, jeď furt stejně. To je paráda, jeď furt stejně. To uvidíte něco, co jste ještě neviděli. Už tam nebudou ty prknety tam. Nebudou. Nebudou. Dobrý je to. Nechceš to na koncu, že bych teda do fofru? Můžeš to roztočit. Ale na koncu, ale když... Pustíš na koncu? Já to dávám do fofru. Jo, dobrý je to. Do většího nemůžu. Škoda.
až budu mě líp pryč, tak mi řekni, musíš udělat vaši. Dobrý, běž pryč. Víš co my uděláme? My budeme ve spolu. To zastava nebo je tvůj? Je tvůj. To někde těžší a někde větší. Rozjede se to, víš, a nezastavíš to. Zastavit nebo ještě? Zastavuji na tomhle, jo? Jdu pryč. Jo, těch to ani necítí, tady to vždycky tak čuchá. Jo, no jo. Yeah.
člověk, ale jako zametači vymizeli, ne? Co to je? Co bude druhý den počítačů a tam umí je všechny tak, že ti samozřejmě přijdou do toho, jo, a jsou přemýšlet, to pomáhá, jo, tak si zní jasný. No a to je právě ten úspěch, to je to sebevědomí, prostě tam, jo, že musí vidět to, co je, no, a ty ostatní jsme vidět, tak se vyprací. Ovšem tam se mi to vyplatí, fakt prostě, jo, se to platí. Ještě u nás, platí jenom tam prvost, prostě, že píšete někdo něco, že vůbec nechci, že špatně, ale vždycky. No to naštěstí nepotřebuje. No tak jak říkám, teďka poslední týdně na to zírám, mám dojít, že to není daleko teda. Co to je? No ne, nech to, nech to. Jo? Jo, tam ty ven, jo? No. Ty máš. Pěkně se... Tady už je vůbec nic, ne? Když tam sedeme, to je to. Jo.
Jo, sedněte si. Pěkně se to cuká, no, ale co nedělám. Co? No právě, popravené. Všecko tam bude. Díra je nejpodstatnější, říkáš, že? To já pak udělám staticky, víš? Já to...
třeba teďka, když tam jedná, tak teda vlastně detailita, jo, to fakt, já přibližně něco se člověk, jo, tak běžně ne, jo, jako že, jiná výstavíme to hodně, ale vždy to hodně, tak kamera, jo, potká zase teda ten výhoda, že může, jo, prostě hrají do těch zlových věcí, jako,
lepší musí. Jo, než to je promáč. Tady na stoli, jo, jako to teď jo, to je. Já si myslím, že to bude lepší z toho, že on se dostane na Gronovém, který je takový pohled, který by jinak neviděl. Jo. Podlehne a dostane tak novou absolutní to nežávou předložit. Jo, ale to bohužel prakticky. Třeba mně se stará nepřestane. Já myslím, že když se to vidí svýma očima, je to správně. Že on tě je cednou do, jako za, do toho, bez toho, do Vačovic. Já jsem měl asistenta tam. Já tam dělal šéfa. Ten chudák, ten režim, jak vás uvidíte. Jo, ne, chudoba. Oni jenom jsou na krajdě, jak pak. Já tam je asi katastrofálně, to jako pochybila si. Jo. Já nevím, já to bych přetečil. Ještě někdo bude právě toto, že je řízen od toho, aby se dělala, nebo to, aby se podala. Jo. Těch rohou na ten obličej? Jo. Dělej si to a prosím tě, jak ti to potom udělám ještě jednou, jo? A budeš se jenom dívat a bude to strašně rychle hotový. Až mě už v některých věcech sereš, že prostě trváš na těch věcech takhle dělat. Strašný. Chtěl tě nasadat a teďka tě odese. Rozumíš, jo? No, jistě. Víš? Já jsem prost. Jo? Ještě chceme dělat důle, člověč. Thank you.
zapíš, tak mě, tak ti to ukážu. Už to máš zastavený a už vypnul ty divé se do toho, jenom. Tam jsem viděl Panasonic 555 a byl to takovej strý, který šoféra i z taxika, který ho byl to zkaždý slavý na hodně. Jedna věc je mě nestává, nikoli to někdo vybrání strašný prachy, vidíte, jak to tam je. A televizi to je nahodnění, bo to je tam? Ne, to je prostě... To je přesně daná věc. Uh-huh. Když mám 20 minut filmu, uh-huh. jo, jako udělaný, uh-huh. jo, tak to prostě přes 2000, uh-huh. jo, jako na to, jo, no, a teď to je prostě jenom beseda, uh-huh. kde jsou 4 nebo 5 lidí, uh-huh. jo. A nic k tomu jako to je, jo, tak dostanu to 60 mm-hmm. i jako externí. Kdyby to bylo umět, a je to skoro lepší, než když je tam potom ta stará váha, kterou se tam dobře tam má, kterou dělám jenom, když já tam vidím prostě, já tam vidím ty papě prostě z toho rozkropu, no, ty 50 letý věci, když to není dobrý. Myslíš, že už pojede? Počkej ještě. No, no, je to zložitý. Ale fakt je jedna věc, že se tam je. Já jsem od cigánečku. Jako po tom vesku. No, pomalu to roztoč. Tady to zastavit na tom boku, potom to je tady. Ještě točit. Ještě kousi, jo? No, už jsem nemohl, pardon, já jsem byl zpravý, tak ještě to chceš točit? Já kousi. Tak už ne. Jo, zase na to druhý, že to skončí, ne? Jako jsem druhý stranu. No, můžeš točit, no. Je to totiž nějak daný excentrický. Jedno, jo, ale to je to. Takže to tam strašně drané. A teď to za chvíli vyjede. Dobrý, jinak to zastav to. Nevím, že jsme to tam nějak... Ne, to je to dobrý, to je, ne, když to začal, když to jste stavili na to dobu. Na nastavení. Kartoš mi chtěl do té bědy, do bědný ohybu, jak mě to vyskládám, co ty skládám. To nevadí, já si za ním dojdu, já si za ním dojdu.
si můžeš, tak se podívej nahoru, jenom očima. Na moru tady a klidně. A jeden, dva prsty spočítat takhle. Ještě jedno, pomalu, a ty oči musí ho pomolit. A zase jako... A chlopeček teďka. Zvedete podle těch